Čauec, já jsem MDM a vítám vás u mého nového videa. Upřímně řečeno, mám velkou radost, protože konečně to někoho napadlo. Zalíst si v těch horkých dnech někam do chládku a vymyslet tento designovej, hlavně praktický spotřebič, který si myslím, že na trhu opravdu chyběl. Jelikož hodně dlouhou dobu byly na trhu pouze tyto modely, tak konečně tady máme i něco jiného. Takže pokud jste to právě vy, kdo teďka uvažuje o nějakým pěkným, designovým a hlavně funkčním větráku, aby ve vašem domě nebo bytě nenaháněl hrůzu, abyste ho nemuseli skovat před návštěvou. A nemám na mysli tento. Tak s velikou radostí vám můžu představit tento, který je, si myslím, hodně designový, hlavně funkční. Je to od firmy Dyson Hot and Cool, který vás nejenom ochladí, ale i zahřeje mimo spoustu dalších jiných funkcí. Vyrábí se to v několika velikostech, já tady mám takovou zlatou střední cestu a jeho výkon je 2000 W. No ale dost bylo keců, pojďme si ho rozbalit a hlavně vyzkoušet. Tak v této krabici, když ji otevřeme, tak na nás vypadnou návody, nějaký český manuál, pak tady máme ovladač a podstavec, no a samozřejmě samotný větrák. Víc tam toho asi nenajdem. Tak odstraníme ochrannou folii. Wow! No tak to je velká pecka. Nádherný. To je opravdu designový kousek. Jsem zvědavý, jak bude fičet. Tady máme elegantní ovladač. Tak podstavec jednoduše nasadíme na spodní část větráku. Pootočíme. Tím se uzamkne a drží. Tak tento větrák díky podstavci je velice stabilní, takže nehrozí, že by se převrátil. Vypadá fakt jakoby bytelně. A abych řekl úplnou pravdu, tak vůbec nevím, odkud bude foukat. Mně moc nejde na rozum. Na začátku videa jsem vám říkal, že tento designový větrák od firmy Dyson má mnoho užitečných funkcí. A pokud je budeme chtít ovládat, tak nám bude sloužit tento roztomilý malý ovladač, kterým vlastně všechny ty funkce budete ovládat. Já vím, že si možná říkáte, je zase další ovladač. Ale já to s ním zkoušel a je to fakt dobrý. A navíc obsahuje v sobě magnet. Ten ovladač je lehce prohnutý, takže pokud ho budete dávat na jedno místo, tak on vám tady bude držet a nebudete ho hledat. Jednoduchým stisknutím tlačítka tady ve spodní části větráku celý větrák zapneme. Jednoduchý. Nyní nám svítí červeně, to znamená, že by nám foukal teplý vzduch. Takže my si přepneme na ovladači na modrou. Displej nám tady zmodrál. Rychlost foukání tady je 2. Já nevím, odkud to fouká. Každopádně to je příjemný. Musíme zrychlit. No to je dobrý. Máme to zhruba na 10. Postupně budeme ubírat. To je na nějaké 5, 4, 3, 2, 1, 1, to. A je pojď. Pak má sílu. Jsem překvapený. Chvilku jsem pozoroval, odkud to fouká a tady jsou takový malý
štěrbiny kolem dokola a ten vzduch vychází tam odsaď. Fakt je to zajímavý. Nikde se tady nic netočí, nejsou tady žádný vrtule, nic, prostě nádherný. Jedna z dalších užitečných funkcí tohoto větráku je směr a rozptýlení toho foukaného vzduchu. Buď si můžete dát kuželovitý, anebo široký. Abych vám ukázal, jak to funguje, tak vidíte, že ten papír se moc jako neodchlipuje, protože vzduch proudí jakoby rovně do takového kuželu. A když dám ten do stran, jo, tak to krásně ten papír už odfukuje. Vidět, že ten rozpil toho vzduchu je prostě víc do strany a širší. Teďka je větrák ode mě vzdálený zhruba 4 až 4,5 metru a v pohodě dokoukne až sem. Tady je krásně vidět, jak to nazvedává noviny. Takže si myslím, že je dostatečně výkonný. Jedna z dalších užitečných funkcí, která by tady rozhodně neměla chybět, tak je samozřejmě automatické otáčení. Jednoduše zase zmáčknu a větrák se automaticky začne pootáčet. Což je super funkce, protože vám ten studený vzduch, který z toho fouká, tak vám ho rozptýlí po té místnosti a nebude to foukat jen tím jedním směrem. Nedělá to hluk, nikde neslyším žádný motor, slyším jenom proudění vzduchu. Jedna z dalších užitečných funkcí tohoto větráku je automatické vypínání. To znamená, že pokud si ho dáme třeba do ložnice, před spaním, chceme, aby nás krásně ovíval, tak si tady jednoduše nastavím po 4 hodině 30-45 hodina. Za hodinu se má vypnout. Já během hodiny budu tvrdý jak dřevo a větrák se prostě za hodinu vypne. Jedna z dalších funkcí, která vás bude určitě zajímat, takže tento větrák, pokud dáte třeba na podlahu a budete sedět na sedačce, tak chcete, aby to foukalo na vás, tak jednoduše si ho takhle nakloníte a změníte vlastně proud vzduchu, který bude foukat veš. A to samé můžete udělat, pokud máte ve vejšce větrák, budete sedět níž, tak si ho zrovna tak naklopíte a změníte proud vzduchu, který jde dolů. Což si myslím, že je taky užitečný, je to opravdu jednoduchý. Pokud bych chtěl hodnotit výkon a hlučnost tohoto větráku, tak v tuto chvíli to mám na jedničku, je to zhruba 50 cm od mého obličeje. Je to prostě příjemný, tak akorát na tuto vzdálenost. Samozřejmě, když to budete mít dál od sebe, tak si přidáte trošičku větší tu rychlost. Když to dám na pětku, tak ta hlučnost se malinko začíná zvedat. Tohle to je maximum, desítka. Myslím si, že to není nic hrozného, ale na té desítce už to fakt hodně fouká. Takže pokud bych to měl někde v kanceláři, tak tohle to je vyloženě nepříjemný. Je to studený, úplně zbytečný, ale osvěží to. No a co se týče opačného způsobu, tak pokud si budeme chtít s tímto větrákem trošičku přitopit, když nám bude prostě zima někde v kanceláři nebo v místnosti, tak si jednoduše nastavíme teplotu, dám si tady třeba 28-29, tady nám setnulo čidlo, přidám si rychlost foukání na 10 a můžu vám říct, že teda to je masakr. A ještě můžu přidat na 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. No v tomhle vedru nic příjemného, takže to vypnu. To je vedro. No takže to topí hodně. Fouká furt teplý, studený. Yeah. Pokud bych to měl zhrnout, tak co se týče designu, tak to vidíte sami. Tohle to vám neudělá ostudu vůbec nikde. Jestli to bude stát v kanceláři na stole, nebo na zemi, nebo doma v obyváku, je to prostě pecka. Další věc je to výkonný. Vidíte sami, že já to tady fakt mám na nějakou tu dvojku. Další věc, která mě překvapila, tak je proudění toho teplého vzduchu. Úplně upřímně jsem nečekal, že když to dám na tu 37, že to bude až takový výkon a bylo to až nepříjemné. Takže pokud zrovna řešíte opačný problém a chcete si třeba tímto větrákem přitopit v kanceláři nebo v nějaké místnosti, tak je to určitě dobrá volba. Líbí se mi, že to je vlastně všechno v jednom. Je to ideální řešení na léto i na zimu. Takže si můžete být jisti, že vás tohle to nesklame. No a hlavně to neudělá ostudu. Super. Když se podívám na celkový zpracování toho větráku, tak je to prostě elegantní doplněk. Je to opravdu hezky zpracovaný. To se mi hodně líbí, tak ty průduchy, že člověk přemýšlí, odkud vlastně ten vzduch fouká. Opravdu je to tady z těch úzkých štěrbin. Zajímavý produkt, dobře vyřešený. No. No a přátelé, to je z dnešního videa vše. Pokud se vám moje dnešní video líbilo, nezapomeňte mi tam hodit like,
Jinak video můžete sdílet s vašimi přáteli. Jo a nezapomeňte si hodit odběr mého kanálu. Já vám děkuju za vaši pozornost, těším se na vás u mého dalšího videa a mějte se fajn. Hrozná pecka tohle. Mám radost, že to mám doma.